Snad největší událostí v Kralupech nad Vltavou bylo vypouštění řeky Vltavy přibližně po 30 letech. U ní nechyběly ani malí, ani velcí a nechyběla ani naše kamera. Pojďme se podívat. Snižování hladiny řeky začalo v pondělí 24. září v poledne. Podle vyjádření rybářů probíhalo pomaleji, než se plánovalo. V podvečer už byli všichni v pohotovosti, připraveni pomoci, kde to bude nutné. Na Zákolanském potoce jsme zastihli dobrovolné sbory hasičů, kteří čistili potok od naplavenin. Kromě dřeva vytahovali hasiči z potoka i starý dětský kočárek a další odpady z domácností. V noci při dalším poklesu hladiny osvětlovali rybáři přilehlé tůně a dohlíželi na to, aby nedocházelo ke zbytečnému úhynu ryb. U některých tůní prokopali otvory v hrázích, čímž mohla většina ryb odplout do řeky. U každé tůně byly připraveny kádě k odchytu ryb, které uvíznou v bahně. Rybáři drželi noční hlídky, aby v případě rychlého poklesu hladiny v tůních mohli začít okamžitě slovovat ryby do kádí. Nutné přístřeší poskytli rybářům členové klubu Ardea ve své loděnici. 25. září z rána se začali sjíždět k tůním další brigádníci z řad rybářů. Na pomoc přišli i pracovníci technických služeb města v čele s ředitelem panem Chladou. Úkolem bylo vyčistit odkryté břehy řeky a tůní. V řece se našlo ledasco, od rezavé pily přes staré brusle až po nevybuchlý dělostřelecký granát z druhé světové války, který byl nalezen pouhé 3 metry od břehu. Další snižování vodní hladiny odkrývalo laguny plné bahna a také další nepořádek, který tam lidé naházeli. Začalo odbahňování tůní za pomocí těžké techniky. A také práce rybářů byla stále náročnější. Ze Zákulanského potoka se postupně stal jen malý potůček. Snižování hladiny řeky bylo stále patrnější. Rybáři ve vysokých holinách vstupovali do tůní, kde voda rychle klesala a hrozilo, že se ryby udusí v bahně. Úkolem bylo zachránit výlovem co nejvíce ryb. Byla to těžká a nepříjemná práce. Na některých místech bylo tolik bahna, že rybářům ani vysoké holiny nestačily. Pomocí lan přetahovali rybáři lodičku po bahně od jednoho konce tůně ke druhému a cestou vytahovali ryby. Mezi vylovenými rybami bylo několik neuvěřitelně velkých exemplářů, jako například tento sumec. Vylovené ryby nejprve rybáři opláchli z nejhorší špíny a pak je přendali do kádě s čistší vodou. Vylovené ryby v kádích pak odvážely na chovné rybníky. V souvislosti se snížením hladiny řeky Vltavy musel být také přerušen provoz na elektrárně Lipčice Dolánky, kam jsme rovněž zavítali s naší kamerou. Pracovníci elektrárny využili odstávky ke kontrolám a čištění zařízení elektrárny. Na pomoc přijela skupina potápěčů, kteří se svým speciálním vybavením prováděli některé práce pod hladinou řeky. Příprava potápěček se stupu do hlubin připomíná výpravu kosmonauta do vesmíru. I potápěč se bude pohybovat v neznámém prostředí, takže musí být připraven na všechna možná rizika. Moderní technika zajišťuje potápěčům neustálé spojení se základnou pomocí vysílaček. Dýchací přístroje jsou pro potápěče zásobárnou čerstvého vzduchu na několik desítek minut.
potápěč čeká, až pracovníci elektrárny za pomoci jeřábu zdvihnou hradítko. Pak vpluje do prostoru za turbínou a bude kontrolovat stav strojního zařízení. Ale vraťme se do Kralup nad Vltavou. Hladina řeky stále klesá, většina tůní je na suchu, stejně jako obě kralupské loděnice. V Lobči odhalila klesající hladina řeky žalostný pohled na haldy odpadků. Nejtragičtějším okamžikem byl zřejmě nález 3 vraků osobních automobilů na dně řeky. Pro takový čin nenalézáme ani odpovídajících slov. Je to nejen vrchol drzosti, ale také hlouposti a omezenosti. Některým lidem pořád nedochází, že ačkoliv už nežijí v jeskyních, jsou stále životně závislí na přírodě. Jejím ničením škodí sami sobě a nám všem. Hlavním důvodem ke snížení hladiny řeky byla nutnost provedení oprav na vodním díle Miřejovice. Počasí v těchto dnech opravářům příliš nepřálo, neboť neustále pršelo. Snížená hladina v Miřejovicích odkryla i hráz původního koryta řeky Vltavy. Rybáři pokračovali ve výlovu ryb a jejich odvážení do chovných rybníků. Bylo již jasné, že tůně zůstanou úplně bez vody. Do prokopaných otvorů ve hrázích bylo vsazeno potrubí pro lepší cirkulaci vody v tůních a tím zlepšení kvality vody. Zároveň podle mínění rybářů díky tomuto propojení budou ryby z řeky využívat tůně jako trliště nebo přirozený úkryt. Přes veškeré úsilí rybářů se nepodařilo zachránit všechny ryby. Mnoho vodních živočichů uhynulo. Snížení hladiny řeky si vybralo svou krutou daň na porušení přírodní rovnováhy. Rybářům dá hodně práce opětné zarybnění tůní. Vypuštěné tůně a snížená hladina řeky skýtaly neobvyklou podívanou. Přes všechna upozornění však neukázení chodci i cyklisté pronikali i do zakázaných míst. Na dně tůní se našlo ledasco, třeba i kolo. Starší model by vzhledově ještě ušel, ale co se týče provozu schopnosti, byl na tom bledě. 28. září ve večerních hodinách probíhal poslední výlov ryb v tůni pod školou. Krásní kapři, štiky, cejni končily ve spásných podběrácích rybářů. Zabahněné ryby bylo nutné co nejrychleji dostat do čistší vody a převést do chovného rybníka. Mezi vylovenými rybami byly 3 obří sumci. Nakonec se rybáři rozhodli pustit je do řeky. Ten největší z nich se však rozhodl, že jim dá ještě za vyučenou. Mrskal se tak, že rybáři nestačili počítat rány. Obrovským obloukem skočil do řeky a jako správný zkušený elegán důstojně odplul. Po opětném napuštění v neděli 30. září dosáhla hladina řeky i tůní své obvyklé hladiny. Oprava na vodním díle Miřejovice byla s úspěchem provedena. Obnovení přírodní rovnováhy v tůních ještě nějaký čas potrvá.